Kdyby byl Petr Fiala vyměněn na příštím kongresu za někoho jiného, voličstvem ODS by to neotřáslo. Dokonce i část lidí, kteří volí ODS, nedůvěřuje Fialovi. Situace u hnutí ANO nebo SPD je ale jiná. Mezi voliči SPD se prakticky nevyskytuje nikdo, kdo by nedůvěřoval Tomiu Okamurovi. Mezi voliči ANO není nikdo, kdo by nedůvěřoval Andreji Babišovi. Konec citace. Sociolog Tomáš Kostelecký ze Sociologického ústavu Akademie věd je dnešním hostem Osobnosti Plus. Dobrý den, vítám vás. Dobrý den a děkuji za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak pane Kostelecký, vy sám jste postřehl ten moment, ve kterém se hnutí ANO z liberálního zařazení, dejme tomu, změnilo o 180 stupňů na národně konzervativní partaj? No, pokud mluvíme o tom, že se rozhodli vstoupit, nebo možná Andrej Babiš rozhodl vstoupit do jiné frakce v rámci Evropského parlamentu, tak to jsem si všimnul, to bylo jako velice významné a bylo to rychlé, nečekané, možná i pro řadu těch aktérů, včetně těch poslanců zvolených. Jak to bude vypadat jako s politikou a ANO, třeba i na národní úrovni, to si úplně netroufám tvrdit. Nejsem si úplně jistý, že oni tu změnu udělají. Oni můžou hrát, jako můžou se snažit nastavovat více různých tváří v různých arénách a někde se tvářit jako konzervativci, někde se tvářit jako sociální demokrati. Uvidíme, co se bude dít. No, nicméně to přesné pojmenování vyšlo skutečně z té platformy, kde se netají jednak těmi státy, samozřejmě, které se s nimi dali dohromady pro tenhle účel, to mnohé napovídá. A druhá, že prostě začaly mít ty pravicové pohledy na, nebo ostře pravicové, řekněme, na budoucnost Evropské unie, Green Deal a ty věci, migraci především. Já si myslím, že co se týče migrace, tak tam ANO nikdy nebylo, kdo ví jak promigrační, vždycky bylo takové opatrné, nebo spíše sledovalo to, co si myslí veřejné mínění a snažilo se držet té většiny. Ale mě osobně to poměrně překvapilo, že se Andrej Babiš a hnutí ANO rozhodli vstoupit do té frakce Patrioti. Ona sice je založit ji dokonce. No, ona sice je velká relativně, ale už i hlavně to, že tam vlastně největší roli tam a nejsilnější stranou v rámci té frakce je ta strana Le Penové, francouzská. Takže ani vlastně v rámci té frakce až tak velkou sílu ANO mít nebude. A jak se ukazuje už u volby místopředsedů Evropského parlamentu, tak většina těch ostatních frakcí se s nimi prostě nechce moc bavit, takže nikdo z nich nebyl zvolen, ani Klára Dostálová. Teď jenom řekněte, vypadá to zvenku, zvonkajšku to vyzerá, jak hezky česky říkáme, že to je rozhodnutí šéfa strany Andreje Babiše, ale že nějaké dohadování se, diskus debaty uvnitř té partaje na dané téma se opravdu nevedly. A přitom je v té straně klid. Jinými slovy, někdo vám, zatím retoricky samozřejmě, ale změní směřování strany, jakoby zásadním způsobem. A na druhou stranu, kromě europoslance, který nenastoupí na ten post evropský, vlastně jakoby všichni jsou v klidu, všichni jsou potichu. Co to říká o té partaji? Tak říká to oni především to, že tam naprosto rozhodující slovo má předseda Andrej Babiš. Oni to mají v podstatě dokonce i ve stanovách. A v roce 2017 hnutí ANO udělalo takovou změnu stanov, kde zavedlo velice netypickou věc, že předseda hnutí, to není napsáno, že je to Andrej Babiš, ale je to Andrej Babiš, a může zasáhnout do kandidátky do jakýchkoliv voleb, dokonce i poté, co je schválený, co je schválená těmi orgány stranickými. A explicitně je tam napsáno, že může
vyškrtnout nějakého kandidáta, nebo může změnit pořadí, nebo může tam dokonce dodat nějakého kandidáta. Znamená, že on má vlastně jako finální slovo nad tím, jak vypadají kandidátky, což je velice neobvyklé. Abychom to zařadili nějakým způsobem do kontextu ostatních demokratických stran v Česku, tak žádný z šéfů partají nemá tuhle pravomoc, co má Andrej Babiš, ano? Pokud jsem si dobře vědom toho, jak to funguje v jiných stranách, tak ne. Silnou pozici v tomhle směru má ještě Tomio Okamura, ale ani ne tak silnou jako Andrej Babiš. Nemůže sám to měnit, ale musí to schválit nějaké předsednictvo, které a musí tam být hlas. Má právo veta vlastně, ale nemůže to sám o sobě změnit, když to Andrej Babiš opravdu může měnit kandidátky. Ale tohle mi řekněte teď bez ohledu na to, co je kde v jakých stanovách. Co je to za stranu, kde opakují, jeden tady člověk, pravděpodobně ten na špici, se rozhodne změnit kurz strany a až na opravdové výjimky se to s tou partají vůbec jakoby nic neudělá s tím vnitřkem. Znamená to, že těm lidem je jedno, že já nevím, jsou v jedné evropské platformě s těmito stranami a že jim jedno, že teď už nejsou prostě liberálně levicoví, jak byli prostě před 2 lety. Rozumíte mi? Prostě oni jsou připraveni tady plnit jakýkoliv program, který Andrej Babiš nastolí. Tak já nevím, já členem té strany nebo hnutí ANO nejsem, takže úplně nevidím do toho, co si o tom myslí řadoví členové, ale je jisté, že se to řadě lidí nelíbí, protože hnutí ANO má poměrně dlouhou historii toho, že jimi zvolení, nebo na kandidáce hnutí ANO zvolení europoslanci odcházejí z té strany. Já jsem se třeba schválně díval, v tom minulém období ANO mělo 6 europoslanců, z nichž 3 opustili to hnutí, přestali vlastně fungovat jako poslanci ANO. Vždy tou Charanzovou v čele. Ano, během toho volebního období a 4. z těch 6 je ten poslanec, který teďka se rozhodl, že nenastoupí z osobních důvodů. Třeba má nějaké osobní důvody, třeba je ten důvod právě ta změna, to nevíme, on o tom nějak jako specificky dál už nemluví. Ale z těch 6 zůstali 2 a nikdo neví, jak to bude dál, takže a to byla vlastně druhá generace. A ta první generace, ta už je v podstatě dávno pryč, takový ti kluci z plagátů. Rozumím, ale já mluvím o něčem, jako je vření uvnitř strany jakékoliv v momentu, kdy jeden člověk na vrcholu pootočí kormidlem výrazně jinam, než kde jsme byli. O tom mluvím. Asi jsou na to zvyklí, že rozhoduje o všem šéf. My máme takové nějaké precedence i třeba z jiných stran. Víme, že kdysi Miroslav Kalousek se pokusil domluvit menšinovou vládu s Paroubkem s podporou komunistů a lidovecké osazenstvo, členstvo se vzbouřilo a v podstatě to nakonec skončilo tak, že Kalousek byl odstraněn z vedení a nakonec si založil svoji vlastní stranu. Jasně, ale mimochodem tohle udělal, aby zabránil opoziční smlouvě, pokud si dobře vzpomínám. No, myslím, že to tak interpretoval, nicméně stejně zřejmě to neměl moc prokonzultováno s tou voličskou členskou základnou a té se to prostě z principu nelíbilo. Takže tam bylo vidět, jak zareaguje nějaká strana, která má voliče, který má nějaký představy a když to je příliš mimo ty představy, tak oni reagují. A já nevím vlastně, jestli lidé, kteří jsou členové hnutí ANO, mají nějaké jako konkrétní specifické představy, anebo jenom takovou obecnou představu o tom, že je dobré být u toho, kde se rozhoduje a není úplně tak podstatné, jaká je ta politická linie. Ale jenom řekněte jedno jméno, jsem si přece jenom zapamatovala, které to vypadá alespoň podle deníku E15, že přestal být šéfem think tanku hnutí ANO Jan Macháček, který zároveň byl šéfem toho think tanku a zároveň byl novinářem. A nahoru vy o tom případu něco nevíte? No, jenom vím, že rezignoval z té pozice vedení toho jejich think tanku. Tak a říká, nebo takhle jsem se to dočetla v E15, že pravděpodobný důvod toho odchodu je členství hnutí ANO
v Patria Tech pro Evropu. A chtěla bych se zeptat, vy mu třeba rozumíte? Rozumíte mu v tomhle, že tahle platforma, název té platformy a to, jaké jsou tam další partaje a některé jsou opravdu třeba rakouští svobodní jako hodně na kraji, tak vy byste v téhle situaci taky kvůli tomu změnil působiště? Tak já dokážu pochopit, že lidé mají nějaké představy o tom a nikdy to není ideální. Jakmile byste si chtěla udělat ideální stranu, byste si musela založit sama, nemít žádné členy. A jakmile je víc lidí, tak se musí dohadovat. To znamená, že no a to je právě to, co se neděje. Že jsou nějaké spory třeba, tak já si myslím, že oni se třeba i baví, ale navenek drží tu línii a rozhodně finální slovo má předseda Babiš. Nicméně myslím si, že prostě každý člověk má nějaké představy o tom, jako co je pro ně akceptovatelné a co ne. A někdo má ty hranice posazené jinak než druhý, takže někomu třeba tohle může vadit natolik, že už kvůli tomu prostě odejde z nějaké pozice, kterou měl. Když tady byl před několika týdny kolega Pečinka, analytik, komentátor z Echo 24, tak řekl, že v tuhle chvíli se už dopéká, a já to přesně cituju, ideologická interpretace využitelná podle maďarského vzoru v obou zemích bývalého Československa. A že pravděpodobná spojovací báze bude takzvaný národní konzervatismus. Nezdá se vám, že vlastně na tato slova došlo, dochází? No, vypadá to, že se to pohybuje tímhle směrem. Tam je trošku ale problém s národním konzervatismem je ten, že zatímco třeba socialisti nebo sociální demokrati nebo zelení nebo křesťanští demokraté můžou relativně snadno dělat nějaké jakoby nadnárodní uskupení, protože jsou spojováni nějakou jako ideovou línii, něčemu, čemu věří, co považují za správné, tak ti národní konzervativci se docela zhodnou na tom, že národ je důležitý a Evropa by nám neměla mluvit do těm jednotlivým státům tolik a tak dále, ale mezi sebou se zas tak úplně nezhodnou, co jsou priority. Když se podíváte na strany, které jsou vlastně podobně zaměřené, takové národně konzervativně v různých zemích, tak oni ani neskončili v jedné té platformě. Třeba PiS, Polska, taková národně konzervativní strana, není v té platformě Patrioti. Nebo premiérka italská, která zase vede podobně konzervativní stranu, je zase v jiné platformě. To znamená, že oni si myslím, že se celkem snadno zhodnou, nebo snáz zhodnou na tom, co nechtějí, ale mnohem hůř se zhodnou na tom, co chtějí, tak a ostatně to problém se spojit dohromady. Jasně, ostatně to se říká, traduje už léta v Evropské unii, že nikdy těhle praví konzervativci vlastně nebyli nebezpeční, protože oni se rozhádali vždycky sami mezi sebou a byli roztříštěný. No. Ale tenhle evidentně ten Babišův krok s tím Orbánem jde cestou k vzájemné maximální shodě. Ale mě by zajímalo, jestli si myslíte, že Orbán s Ficem nějakým způsobem, že jsou to tyhle dva modely, které prošlapávají cestu případnou pro Andreje Babiše, kdyby se dostal do vlády? Je poměrně pravděpodobné, že se Andrej Babiš může dostat do vlády, protože všechna zatím preference volební tomu nasvědčují. Otázka je samozřejmě, jak ty volby dopadnou. Ještě nemáme volby teďka úplně před sebou a někdy se lidé na poslední chvíli rozhodují a mění svoje preference a někdy taky záleží na tom, může nějaká strana vyhrát a nemusí mít většinu, nemusí být schopná sestavit tu vládní většinu. Tyhle varianty známe. Známe a několikrát se to samozřejmě stalo. To, že máme dneska vládu pěti koalice, vlastně to stačilo pár procent a mohlo to být jinak. Tam bylo hodně stran, které se těsně nedostaly do parlamentu. Jasně, ale abyste mi rozuměl, pane Kostelecký, mě jde primárně o to, jestli si myslíte, že hnutí ANO v čele s Andrejem Babišem prostě by rádo, případně, kdyby mělo tu šanci,
šlo cestou Viktora Orbána. Jestli to na vás dělá ten dojem v tuhle chvíli? Některé ty kroky na mě ten dojem dělají, ale nejsem si jist. On je to taková vlastně hra. Jedna věc, co si myslí ti politici a co by chtěli, a druhá věc, co jim jako dovolí ta společnost. A to není tak úplně, oni vlastně v podstatě ty autoritativně orientovaní, národovečtí, pravicově orientovaní, takový ti pravicově národovečtí politici možná mají podobné plány ve všech různých zemích. Třeba dánští kolegové Viktora Orbána se o ně možná moc neliší, ale zkrátka nedostanou takovou podporu, anebo ta společnost má vybudované nějaké mechanismy, jak se tomu bránit. A to je vlastně velice důležité, jestli je nezávislé soudnictví, jestli je nezávislá prokuratura, jestli je policie vyšetřuje padni komu padni, jestli novináři jsou nezávislí. No, jaká ale je zjevně, struktura. Pardon, ale tohle zjevně není tak důležité pro obrovské množství voličů. No, v některých zemích to důležité je a v některých zemích ne. Třeba velice zajímavý případ byly ty francouzské volby, kde vlastně evropské volby, jak jednoznačně vyhrála strana Le Penové, a oni se lekli a Macron prostě udělal netypický tah, rozpustil parlament, což prezident může, tam je velice silný prezident a mohl to udělat, a byly předčasné volby a ještě mají teda ten systém, že se vlastně hlasuje zvlášť v každém obvodu a vlastně vždycky, je to většinový systém a vždycky jeden poslanec vyhraje nakonec v tom obvodu. A i v tom prvním kole vlastně ta strana Le Penové získala nejvíc, ale ty, kteří ji nechtěli, se prostě domluvili a spojovali se navzájem. Byla to taková hra, to vycházeli si vstříc. To je takový Kalouskův krok, který jste zmínil. To znamená, že oni v podstatě, no a potom ještě nečekaně vlastně lidé se dostavili víc, hlasovali trochu i jinak, než předpovídali ty předvolební průzkumy. To znamená, že ta strana Marine Le Penové dopadla daleko, získala více než v těch minulých volbách, posílila, to nepopírám, ale dopadla daleko hůř, než si původně mysleli. Dokonce v těch třech blocích skončila až na třetím místě, pokud jde o počet mandátu. Já vím, ale já tady nemluvím o situaci, kdy někdo nakonec dopadl ve volbách hůř, než mu predikovali průzkumy. Ale mluvím o situaci, že u moci v této zemi, a teď mám specificky na mysli Maďarsko, Slovensko a případně, to je stále otevřené Česko, se dostane k moci někdo, kdo má prostě pohled na kýžený vývoj v té zemi zcela odlišný od toho, čemu říkáme demokratický, že? Protože to, co udělal Fico na Slovensku s tou finanční prokuraturou a tak dále, to nemá se stavem médií, to nemá vůbec s demokracií jakoby nic společného. Tak na Slovensku je precedence. Fico není první, který měl tyhle tendence, ale Vladimír Mečiar, a tam si myslím, že ten byl ještě daleko autoritativnější než Fico, pravděpodobně. A dopadlo to tak, že se skoro všechny strany spojily. Byla obrovská volební účast a vlastně toho Vladimíra Mečiara Slováci ve volbách porazili. Oni dokonce, Slovensko nevstoupilo do NATO, protože bylo podezřelé. A my jsme byli v NATO a Poláci byli v NATO a Maďaři byli v NATO a Slovensko ne. A potom s nějakým zpožděním se Slovensko taky přidalo. A bylo to proto, že ta společnost slovenská vlastně se proti tomu postavila. Ale to je vždycky otázka, jestli se to stane nebo ne. To není jako garantováno. Jasně, ale právě. To znamená, že demokracii vlastně můžeme ztratit. V jakákoliv země může ztratit demokracii. Totiž po takových volbách, ať dopadnou úplně jakkoliv, ale tak veřejnost už mnoho nezmůže. Je to tak. Tak samozřejmě nedovedu představit prostě veřejné protesty proti tomu, jak dopadly demokratické volby. Ne, proti volbám samozřejmě nemá žádný smysl protestovat, ale konec konců, i když někdo vyhraje volby,
tak demokracie neznamená jenom, že ten, kdo má 51%, si může dělat úplně cokoliv, ale jsou nějaké procedury, jsou nějaké ústavní pojistky, existuje nezávislost soudu, dá se některá opatření napadnout na u ústavního neplatilo. Soudu. No tak ono to jde tak postupně. Ono to, ani v tom Maďarsku to nebylo tak, že Orbán by vyhrál a najednou bylo všechno jinak. Orbán vyhrál, protože byli voliči nespokojeni. On dokonce byl premiér a potom ztratil pozici, opozice vládla, ta vládla velice nedobře, on znovu vyhrál a získal ústavní většinu a začal měnit některé procedury a pravidla a tomu potom pomohlo se udržet. Víte, všechno vlastně se točíme kolem toho, jestli podle vašeho názoru lze v době před volbami nějakým způsobem, ani ne spolehlivě, to neumí nikdo, ale rámcově odhadnout rizika, která z té, které výhry mohou vyjít. A já se vás teď ptám, prokazuje podle vašeho názoru Andrej Babiš nějaké znaky toho, že prostě není svobody milovný člověk? Tak už víme, že není moc svobodomyslný, třeba pokud je o média, ani v těch vnitrostranických debatách, jak jsme si řekli, ale obecně, že ten systém jakoby uznává nebo ne? Tak podívejte, Andrej Babiš byl 4 roky ministrem financí, 4 roky předsedou vlády, máme pořád demokracii. Na druhou stranu jde o to, jako jakou sílu, může mít člověk nějakou pozici, ale jakou sílu má a možnosti prosazovat třeba věci, které by se té menšině nebo té poražené části politického spektra nelíbily. Netroufám si to tvrdit, protože konec konců Andrej Babiš je biznismen a myslím si, že je poměrně pragmatický. Takže může samozřejmě uvažovat i v takových intencích, jako co může třeba být dobré pro biznis a může mít nějaké hranice, přes které prostě čistě z tohle pragmatického důvodu nemusí mít důvod a chuť jít. Jinými slovy, může se jednat jen o marketingový tah momentálně. Podívejte se, kde jsem, s kým jsem a co chci, ale jinak vlastně jsme pořád stejná partaj, která bude dělat pořád stejné věci. Myslím si, že i to samozřejmě může být tak konec konců, že když se podíváte na historii ANO, tak ze začátku, když byl Andrej Babiš ministr financí v sociálně demokratické vládě nebo ve vládě vedené předsedou vlády Sobotkou, sociálním demokratem, tak oni brzdili některé nápady sociálních demokratů na to, aby se posílil sociální stát. Pamatuju si, že ministryně práce a sociálních věcí Marksová Tominová navrhovala zvyšování důchodu a Andrej Babiš byl proti. Ale záhy po dalších volbách to udělal a přidal ještě důchodcům víc než předtím a že vlastně měnili tu pozici trošku podle toho, co se zdálo být výhodné pro získání voličů. Takže z takové jako středopravicové strany, která bojuje proti korupci a brala hlasy bývalých voličů ODS a nějakých takovýchhle pravicových stran, se potom postupně stala spíše stranou, která brala hlasy sociálním demokratům. Teď to zase vypadá, že bere hlasy Okamurovi. Těžko říct, co se bude dít, ale každopádně marketing je velká síla z hnutí. Ale ANO. Když jste teď popsal Andreje Babiše jako člověka, který velmi briskně umí přelétat mezi cíly, tak se musím zeptat, jaké z vašeho pohledu, je-li vůbec, ale jaké je spojené riziko s vládcem, který opravdu jde přísně po tom, co podhradí po něm žádá? No, já si myslím, že on zase, Andrej Babiš, určitě není populista v tom smyslu, že by se díval na průzkumy veřejného mínění a když by jako v průzkumu vyšlo, že se mají zrušit nějaké daně a jemu by to připadalo, že to nedává ekonomický smysl, takže by okamžitě jako kývnul a ty daně by rušil. No podívej, ale ekonomicky nedávalo smysl zvyšovat důchody absolutně nad ty valorizační meze. A stejně to udělal, protože
To se dedukuje obecně, protože si tím koupil řadu důchodců. Rozumíte mi? Takže já nevím, jestli úplně platí to, že co ekonomicky nedává smysl, to by nedělal. No to ne, ale rozhodně bych teda netvrdil, že Andrej Babiš udělá všechno, co chce pod hradí. To si myslím, že ani nechce. A prostě má nějaké svoje představy, taky svoje zájmy, že jo, konec konců je to jako jeden z nejbohatších podnikatelů a ty podniky taky potřebují nějaké prostředí a tak. Takže kdyby jako podhradí chtělo, aby se zvýšila minimální mzda na 40 tisíc, tak velmi pochybuju, že by Andrej Babiš souhlasil. Řekněte mi teď na závěr už jenom v momentu, kdy dnes se dal tedy na tuhle trajektorii Andrej Babiš politickou, tak má ještě šance objevit nějakou nebo jít do nějaké jiné, protože zlí jazykové novinářští samozřejmě tvrdí, že už vyčerpal všechno, byl levičák, byl pravičák, teď je národovec, tak má ještě šanci jít někam jinam? Tak ještě nebyli zelení, ale to bych úplně neočekával. Už jenom proto, že ten biznis, který Andrej Babiš dělá, možná trošku je v rozporu s tím, co prosazují zelení. No a také teď, když chce krotit ten Green Deal, tak to by nešlo úplně dohromady, víte. Ale o překvapení není nouze. Sociolog Tomáš Kostelecký ze Sociologického ústavu Akademie věd byl mým dnešním hostem Osobnosti Plus. Moc děkuju. Děkuji vám za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.